Tak dámy a pánové, to byli tedy Federfechtíři. Věřím, že jste si to užili, včetně toho výstřelu. Tamhle kluci z Flying Boys si to taky užili, zbyla i půlka. Dá se hodně sdělat. No a když už jsme si vystřelili z toho děla, tak jsme si tak trošku připomněli tu vojnu. Tak teďka tady mám někoho, kdo tu vojnu určitě zažil a hodně o ní ví. Jo? A to je tady Švejkova kapela, která už je připravená za mnou a nastoupená, která vám teď zahraje k poslechu a já vám přeji, abyste se hezky bavili a doufám, že se vám to bude líbit. Dámy a pánové, Josef Švejk a CK Šraml.